Angličtina pro pokročilé B2. Vyrobila Audio Academy EU.EU 2024. Skripta k tomuto poslechovému kurzu stahujte zdarma na www.audioacademy.eu. Tato nahrávka je copyright. Přejeme vám příjemnou výuku. Ahoj, jmenuji se Alena a ráda bych vám na úvod řekla pár slov, jak pracovat s tímto kurzem. Kurz je založen na kontextovém učení, což znamená, že se nebudete učit jenom samostatná slovíčka, ale budete poslouchat i věty, které tato slovíčka obsahují. Zvládnutí celých vět vám později pomůže mnohem lépe komunikovat, než kdybyste aktivně ovládali jen samostatná slovíčka. Podle témat je kurz rozdělen na jednotlivé lekce. Každá lekce se skládá z 6 zvukových stop. Pokud posloucháte ve směru z cizího jazyka do češtiny, zvuková stopa se nazývá poslouchejte. Pokud ve směru z češtiny do cizího jazyka, zvuková stopa se nazývá přeložte. V první stopě budete poslouchat slovíčka ve směru z cizího jazyka do češtiny a ve druhé slovíčka z češtiny do cizího jazyka. Slovíčka jsou vždy řazena náhodně. Ve třetí a čtvrté stopě můžete poslouchat slovíčka a hned za nimi kontextové věty, které právě tato slovíčka obsahují. Slovíčko a věta následují vždy za sebou. Ve třetí stopě ve směru z cizího jazyka do češtiny, ve čtvrté z češtiny do cizího jazyka. V páté a šesté stopě budete poslouchat jenom věty. V páté věty z cizího jazyka do češtiny a v šesté z češtiny do cizího jazyka. Věty jsou stejně jako slovíčka ve stopě 1 a 2 řazeny náhodně. Nemusíte poslouchat všechny stopy v jedné lekci za sebou. Přizpůsobte si poslech své pokročilosti a také tomu, zda si lépe pamatujete po poslechu z cizího jazyka do češtiny nebo po poslechu z češtiny do cizího jazyka. Každopádně lekci zvládnete tehdy, když se vám podaří přeložit větu v šesté stopě z češtiny do cizího jazyka předtím, než zazní překlad této věty v cizím jazyce. Teprve tehdy si můžete do výukového plánu zaznamenat úspěšné ukončení lekce. Délka zvukových stop bývá mezi 5 a 10 minutami, abyste lépe udrželi pozornost. Na www.audioacademy.eu si k tomuto kurzu můžete zdarma stáhnout skripta, díky kterým se můžete... Sample complete. Ready to continue?